svatební terče zhozeny. Prodlužujeme. Výborně. A je to splněno. Nechce mi to říko zapřít nebo já? Ať se do toho nechce nebo co? Thank you.
výborně. První terče zhozený, prodlužování o jedno hadící se a další terče. Jeden, druhý. Dosažený čas 1 minuta, 13 sekund a 4 setiny. Thank you.
tými bolačkami. I to se samozřejmě stává, je však třeba úkol splnit, aby družstvo bylo hodnoceno. První terče zhozený, prodlužujeme útočné proudy na dvě C-čka. Dosažený čas 48,11. Zatím nejlepší čas. První terč hozený, použení. A máme tady závěr. Dosažený čas 1 minuta, 14 sekund a 81 setin.
zajíždět, jo, takže ještě tam, tam můžete jít za to.